Čau děcka, vítám vás u dnešního videa, jsme v Mladé Boleslavi, v Marble Gymu a dneska to bude tréninkový video, takže budeme cvičit. Sabino, co ty tady zase chceš? Co ty tady zase chceš? Co ty tady chceš? Co ty tady chceš? Co ty tady chceš? Já jdu točit video do Marble Gymu, protože tady se zvedá, tady nejsem zvědavý na nějaký prdele, kozy, kapky. No počkej, tohle je moje video a dneska tady točíme my. Bude se trénovat podle mě. Ty jsi mu zaplatila víc než? Kámo, já nevím, dohodněte se. Ne. Jestli mu platíš, já ale, nemusím. Ale jako já s tebou nebudu v jednom fitku, buď budem cvičit společně, nebo jdi do No tak dobře, tak jdem cvičit spolu, fajn. Ok, takže okay. Dneska budem cvičit podle mě, podle mě budem cvičit. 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 Podle mě dobře no, tak teda budem dneska cvičit podle tebe, ale viděl jsi poslední video, kámo? Ne. Nová legenda přichází, nová legenda. Podívej se na to video. Jdem. Ten začátek věty vypadal, že konečně dostal rozum a ona to pak zase zabije úplným hovnem. Dáme něco před tréninkem? Na Mike mi to králíček jde, prvně. Děkuju ti. Je to dobrý, jo teda? Ale pomůže ti to se všema tvýma problémama. Kolik tam dáváš? 4. Počíš mežičku ještě? Přišla si trošku pozdě, tak já jsem si dal už. Dobře. Ty vole! Hustý. To dává, ne? To dává. Jdem? Jdem na to. Co teda pojedeme? Ruce. Ruce, bucák, tricák. Dobře. No, tak ty si v prdeli, víš co, tahy jet nemůžem, dřepy jet nemůžem, kozy jet nemůžem. Tak pojedeme ruce. Pojďme běhat. Pojedeme ruce teda? Dobře, pojedeme ruce. Tak jo. Dávám ti to do režie. Tak jo. Jdem na to. Tady jdem. Já mám jít. Jo, hej, já jdu sama. Warm up a pak jedem nakonec asi ramena teda, možná i pešky. A kdy rozehříváš se? Pojď se taky rozehřívat. Kamu, koho jsme to vzali do týmu, ty vole, já už se tady stydím, vole. Podívej se na to. Sebče říkala, že nikdo není napsaný, jak se máš rozehřát, takže... Hlavně tě to musí bavit. On je na videu u mě, já jsem teďka nová legenda, takže Pavlis vystříhe ho. On je u mě na videu. Ne, já na něj. Na jeho videu. Neboj, žádný blbý keci tam nebudou. Ne? Hanzi, tak co se bude dneska cítit, prosím tě? Ale dáme dneska jenom... Nechci jít žádný tlakový věci, žádný silový, dneska si dáme jenom fakt ramena, ruce, jenom pumpovačky. Dlouho jsem to nejel, docela se na to těším, tyhle docela. Fakt se na to po dlouhý době těším, takže dáme nějaký rozpašky v sedě jednou, druhou, dáme nějaký předpašky, dáme něco na zadní delty, dáme dva cviky na bicák, na tricák, pojedeme všechno 15-20 opáček, to je to dobrý, si myslím. To je prvně, co to slyším a prvně, co slyším, že se na to těší. Taky poprvé jedu trénink s kriplem a ona nemůže nic, jo. Takže tahat dřepat nemůže nic, musíme cvičit jenom ruce. Jo, takže... A zadek? Sapča může zadek jezdit. Zadek? To ještě bude. To dáme z Jangem. Kámoj, to bude... Jo, to... Přesně. Tak taky něco od CD Bestial, vole. Ne já všechno, vole. Za mě dneska se budem potit, víš co, a Janko se nesmí moc potit, takže... Takže on nemůže vůbec nic chudák. Takže buď rád za mě, buď rád za kripla. Kripl se aspoň může spotit. Co jsme to za partu? Ten je kripl, ona je kripl, ten se nesmí potit, ona se může potit. Víš, to má pozem ve znaku? Ne. Dobro, to už nezapomene do konce života.
pochopíš to z Jankova videa. To už nikdy nezapomenu, ale. Už nikdy nezapomenu z nich Československa, ale už nikdy nezapomenu, ale. Co to tam ještě bylo? Ta propast, ne? Sapčo, jaká je nejhlubší propast ve střední Evropě? Mariánský Příkop? Ne. Počkej. Ježištěný. Není to macocha? První jsem šla po 3 až 4 sériích, 15 až 20 opakování. Váha podle toho prostě kdo jste. Takže pojedeme mé. Rozpašky před sebe, dolů. Ale myslím, že všechno pojedeme stejně, 3 až 4 série, těch 15 až 20 opáček, všechno stejně, protože ta pumpovačka, no. Můžeš si klidně třeba v polovině otočit ten směr, jo. Hlavně tohle není vůbec třeba jezdit s velkou váhou, protože je tam hodně důležitý postavení ramena, jo. Protože spoustu lidí dá ty rozpašky, v tomhle momentě zapoje trapez. A jakmile pak jdeš tady dopředu, tak je to už blbej pohyb. Takže stačí fakt malá váha a soustředit se na ty lopatky, ať máte furt ty ramena v té správné poloze, jo. Tak, teď pojedeme takovej cvik, takový fyzio cvik, mám ho naučený od Facelessa. Ten už je to naučil, jak už je to dlouho, 2 nebo 3 roky, co jsme s ním cvičili? 3 roky, no. 3 roky. A furt to cvičím, je to jeden z nejlepších cviků prostě na tu protrakci a na celý ten vršek. Prostě od té doby, co mi ukázal, že to je moje slabina, tak od té doby to cvičím. A taky se mi od té doby zlepšila mrtvola strašně. Vlastně důležitý je jenom pohyb v těch ramenou, jo. To znamená, že úplně se vyvěsíš a první pohyb, jsou to dva pohyby v jednom, jo. První pohyb je, stáhnete ramena lopatky k sobě, ale bez trapezu, nesmíte je stahovat takhle nahoru, ale takhle do zádu a pak jdete takhle. Vždy to jede s jedničkama, s čím to jako pojedu já. Ty můžeš jít na prázdno. Já to pojedu asi se vzduchem, jestli ty máš jedničky. Hej, jak mu kape už pod. A nemůže mi nikdo takový podložit, ne? Takže já jestli si jedu sem a tak jsem držkou tady. Že to budu brát těma bedrama, Je to dobrý. Pro mě je to docela blbý v tom, že u toho se blbě podsazuje ta pánev a já bez hodně podsazený pánev vždycky mě bolí ty bedra, takže u toho cítím i ty bedra, ale nevadí. Cítím u toho i tuhle partii, takže to je dobrý. Ono spousta lidí u toho cítí bedra, protože právě to je nezvyklý pohyb a spoustu lidí má přetíženou jako bederní část té páteře. Jak sedí, jo, nebo prostě tahají mrtvoly hodně přes zára,
tak je tohle přetížený. A v momentě, jak uděláš tady to, tak právě to jde až do těch beden. Jasně, ono to má tendenci se prohnout, takže musíš hodně bojovat jakoby tím, že furt podsazuješ tu pánev u toho. Jako co si hlídat? Lokty u těla, když jakoby pouštíte nahoru tu platku, tam nelítaj prostě ty lokty nahoru. Tady je do propnutí, nahoře to nepouštět zbytečně víc, jakože než třeba úroveň prsou, ať to prostě nejezdíte až někam nahoru, tady už to prostě jako nemá smysl. A samozřejmě prostě pevný střed těla, rovný záda, neprohýbat se. A holky, hlavně myslet na to, že to, že nejedete u toho žádný velký váhy, to prostě neznamená, že ta technika může být odbytá. Prostě pokud chcete cvičit, tak ať to má význam. To, že jedete malý váhy, absolutně neznamená, že prostě musíte nebo můžete zanedbávat techniku, protože ta technika vždycky musí být správně. Ať tam máte 5 kg nebo 150. Je to skvělá změna. Já takhle se cvičím. Prostě pro mě triceps teď znamená kliky na bradlech nebo prostě úzký bench. Tohle je úplně prostě, jak jsem to fakt dlouho nejel, tak to příště musíme udělat tak, že budu dělat to, co dělá Hans, teda to, co můžu dělat. Ať tohle zase já cvičím furt, takže je to pro mě takový. Takže kladka byla taky předunavení a teď pojedeme francouzský tlak. Jo, francouzský tlak je jeden z nejzákladnějších cviků pro mě, který mi pomohl zlepšit jak benče, kliky na bradlech. Má to pro mě nejlepší silový rozvoj, takže určitě to vyzkoušejte. A nejezděte to s EZ-u, ale jezděte to s jednoručkama. Jo? A je to prostě úplně jednoduchý, že jo? Je to úplně stejný cvik na tricák jako každý jiný. Prostě lokty jsou na jednom místě, protáhnout, napnout. Nemáte na to co zkazit. A mě, když to jdeš s jednoručkama, tak mnohem snáš poznat jakýkoliv disbalanc. Když jdeš s EZ-ou, stačí, aby si šel maličko nakřivou, každou tu ruku zatěžuješ jinak, jo? A třeba spousta z vás to ani není schopná jakoby rozeznat. Jako nemáš žádný speciální jako cviky na bicep, cvik na bicep, cvik na bicep, to je jedno, jestli to cvičí holka nebo kluk. Ale jako jenom bych řekla, ať ho určitě zařazují, protože jako vynechat jakoukoliv svalovou partii je prostě nesmysl, protože pak zbytečně se přetěžuje něco a něco prostě je ochabnutý a vznikají různý disbalance, takže já třeba taky nesnáším jezdit prsa a nepotřebovala bych, ale jednou jsem tam za čas je prostě dám jen tak jako lehce, abych prostě nebyla buď jakoby aby jedna strana nebyla moc přetížená, takže prostě jako jezdit, no. Ale samozřejmě jako není to nutnost, jezdit to při každém tréninku, ale minimálně jednou týdně každou partii aspoň nějak lehce procvičit, včetně toho bicepsu. I když vím, že právě holky jako ruce většinou necvičí, protože se bojí, že budou mít velký a svalnatý, ale je to blbost, pokud to pojedete s takovými lehonkýma váhama, třeba jak dneska jedu já, tak z toho vám nic nenaroste, maximálně se vám ty ruce zpevní. Hlavně nemusíte rozlišovat cviky, jo. Prostě každý cvik na bicák je pro chlapa stejný pro ženskou, akorát jde o to, jak to cvičíte. Jestli jedete těžkou silovku nějakou, anebo prostě pumpu, tak je úplně jedno, jestli ženská jede kladivo a tyhle, nebo chlap. Jakože třeba spoustu jsou vše jako tréninkový plány pro chlapy a tam jsou třeba kladivá, vole, velká činka a pro ženský tam je třeba jenom skotovka nebo něco. To je hovno prostě.
to je jako se suplementama, jakože chlapi pro ty ženský, jako co, ale ženský nemůžou, nebo chápeš, nebo nakupávač, chlapi jsou pro nakupávače a ženský nemůžou, co to je za hovno? Je to tak? No. Já to pořád říkám. Jako jediný, v čem se to liší, je třeba jako ten zadek. Prostě holky cvičí zadek jinak než chlapy, protože prostě chtějí, aby vypadal úplně jinak než ten chlapský, takže to třeba jako jo, ale co se týká toho vršku. Kromě jakoby vah, počtu sérií, tak je to vlastně, a počtu opakování, tak jako cvik je stejný. Jenom prostě podle účelu se mění počet opakování váhy. A máme tady majitele Marvelu. Pájo, ty se chodíš do fitka najíst nebo co? Svačina. Přijde se podívat, co se tady děje. Na Sabču. Přijde se podívat, jestli je v reálu jiná než na Instagramu. Jestli je to tak nebo... jako v realitě prostě. Já, ne jako na Instagramu. A jsi taky tak zklamanej. Vale, poslouchej ho, kvůli komu jsem přišel, kvůli mě, ne kvůli tobě, to vidí, kdo je tady celebrita. Já jsem se měl přes půlku republiky s nadšením. Co? Vycáčky. Já myslím, že spolu to máme. Já jsem teďka jela, teď máš je ty. Teď to máme je ty zároveň. To pořádně, ty vole. Nemáš ani žíly, ty vole, na těch rukách, co to je k hovnu, ty vole. Podívej, podívej se na sebe, ty vole. Ty máš však deštník, vole. Jak to pumpuje, kurva. Dělej, vole. To je v chemii, by to taky, ty vole, pumpovalo. A hovno, ty vole. Kde je ten prděla? Hele, tak jsem tady. A dej si tady jeden Big Zone Protein. Je to úplně zničilo to pumpování normálně. No dej si, jak nesplasneš. Já jsem vždycky myslel, že mě to nafoukne, ono mě to úplně srklo. Po tom proteinu to zase narosteš. Dej si. To je mléční kakaočky. Máš cítit, jak se to zase nalilo zpátky. Že jo? Tyba, to je dobrý. Už úplně nafouklej. A jdu výšky si vyrostu. Co to je, tyba? Mléční kakao od Big Zone. Slevový kód Sabina 5. To ještě dneska někdo používá, jo? Tenhle kód špatný. Horst 5, vole. Sabina 5. To teprve začíná. Ty vole, Sabina se jednou přehnala Českou republikou a hned jsou jenom škody, vole, takže Horst 5. Sabina 5. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo tohle video. Doufám, že víte, že hurikán Sabina se nepřehnal jenom Českou republikou, ale no. No, já už jsem myslel, že si táhla z České republiky někam do prdele. Já teď lítám po YouTube. Takže odebírejte, naše Instagramy máte tady, naše kanály máte tady. To asi všechno pro dnešek. A hlavně mě taky ne, odebírejte ne. Jeho, nebo odebírejte ho, má odběratelů dost. Tak to tam teda, tak to tam ani komentáře nedávejte. To nemusíte, mně stačí ty odběry. Mějte si, čau. Ne, to je chyba, komentář tam musíte dát. Čau. Tak jo, Sabčo, dík za trénink, ale příště, až já někam přijedu, tak točím je ke mně na kanál, ne k tobě. Hele, já už nevím, jak ti to mám říct, prostě teďka jede můj YouTube, ale OK, klidně příště přijedeme k tobě, ale ten trénink poveru já, protože to, co bylo dneska, byla taková nuda. Takže já jsem dneska složil tak dobrý trénink a uvidí to hovno lidí. A příště to bude ke mně a budeš to skládat ty, tak to jsem přišel o všechny followery. Čau. Nemám k tomu co dodat. On se včas zapomněl, jak je to s tou legendou. On to nepochopil, že je tady nová legenda. A to nevadí, on na to přijde.
On na to přijde čas. Dáme mu pár týdnů. Mějte se.